Včera jsem měl svůj stay win. Steven s korunkou, od té doby jsem dal jeden win, protože mi to vůbec nejde a začal jsem se fakt tiltit úplně u těch her. Každopádně, chtěl bych odpovědět na takovou jednu věc, protože spousty lidí mi píše, Vubo, hraješ proti botům. Reálně pojďme si ukázat pravdu, jo? Chci vám ukázat pravdu o mém matchmakingu, o mých výhrách. Dal jsem tady třeba win takhle s korunkou. Ukázal jsem, že mám 81 na winu s korunkou a někdo mi tady píše, že cool, jak to děláš? A tady prostě velice inteligentní člověk jménem Mišák Kingos napsal, hraje proti mobilům. Je vidět, že s nikým jsem nehrál z těch mobilů, jo, jen tak pro ukázku. Nikdo z těch mobilů není online. Já nemám žádného frienda na mobilu, jo, to je taková první věc. Tak je možnost udělat jednoduchý lobíčka. Je možnost hrát proti mobilním hráčům, proti botům, proti noobům. Každopádně pojďme se nejdřív zahrát moji hru, jo. Takhle když vidíte ty jména, tak podle jmén teda bych řekl, že zatím tady nevidím ani jednoho bota nebo nooba spíš, jo. Ono, kdo by nevěděl, tak ve hře jsou i boti. Ano, je to velký problém. Pozadí je většinou tak, že ty týpci mají nějaký jméno a na konci nějakou číslici velice často. Je to často nějaký anglický jméno, třeba nějaký zvířátko nebo nějaký prvek, třeba silver nebo zmražený, třeba frosty nebo cokoliv takovýho, jo. A ano, takhle poznáte většinou dost často bota, ještě podle movementu, ale tady ty jména dost často mají boti, třeba nějaký happy cookie 62 třeba. Teďko to ale jindím, tak schválně, hele, tady se třeba hop, 32. Oh, tady je borec. 30. 22. Umřel na to, na fall damage, nějak legal, Schenken, no to nezní jako botský jméno, ale ten typ hrál jako bot minimálně. Ale tady je truba, super, tak tu si zobnu, pojď. Když si legal Schenken nevzal, který umřel, bohužel, F-ko pro něj. Tak, je čas teda se sekat bossa tak, že pane boss. Hop, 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 trošku ty nahituju. No, to jsem tam moc nenahitoval, no ale. Ono se fakt těžce střílí to ten boss, když furt vyvolává ty blbý vlky, kámo, to je fakt otravný hrozně. OK, máme ho nahitovanýho zase. Hop, let's go, boss dole, paráda. Tak, s dovolením si naberu to. Jeho loot, že ano. Hele. Tak tohle vypadá jako bot, tohle vypadá reálně jako bot. Byl to dost marný týpek. Dostal upřímně, pojďme za tady s tím týpkem. Třeba tenhle už bude mít trošku více lidských vlastností než botských, tak pojď. Jsem přikycen, chlape. Kam chceš letět, kámo? No pojď, nahoru foukni, děkuji. Kámo, neříkej mi, že on bude dělat furt to sní dokola. 23. Já tě ještě pošlu, ty krysičko. Kámo, reálně tohle by taky nejpá jako úplně nejostřejší tuška v penále, hele, pojď. Tak to si moc dobře neutekl, brášku, protože já jsem přímo s tebou. Hop, dead. Tak jo, já si zvolím takhle vezmu tvůj loot, díky. Nebyl nejlepší hráč, jako přiznávám, ale rozhodně to nebyl bot, jo. Na to pozor, to je důležitý říct na rovinu. Nebyl to bot. Byl špatný, ale nebyl to bot. Tamhle se střílí. OK. Tohle vypadá, že kdyby už umí boxovat, tak tady by mohl být trošičku problém možná. Tohle nevím. No, takhle asi nestají úplně mobilní hráči. Takže se tady trošku víc nahoru. Ještě někdo tady další střílel, ale vůbec nevím odkud, kámo. My vůbec nevím, odkud ten týpek střílel, ale tady nějaký blob. OK, tamhle vidím toho blopa. Tady není nikdo na zvířeti. Víc blobů tady je. Ty brďo. Okay, máme tě au. Zobnu si tohle. Asi směr zóna, já to nebudu nějak jakoby podělávat, že jo, logicky. Já si chci zahrát jednu hru, takovou jednoduchou, dal jsem kill, takový dost jednoduchý. Sice z tohohle se nedalo usoudit, jestli to byl mobilní hráč nebo ne. Těžko říct, no, těžko říct. Nemyslím si, že to byl úplně mobilní hráč, jo. Myslím si, že mobilní hráči se pohybují víc jako boti a navíc, kdyby hrál proti mobilům, jak týpek jakoby vytknul, tak bych více než 50% lobíčka měl boty. Jakože fakt boty, který mají taky ty jména jako Happy Banan 68. Já nevím, prostě taky ty typický botský jména, hele, Hop on Down 20, to by teoreticky mohl být bot, něco takovýho prostě. Většinou boti mají ve jméně dost pravděpodobně číslo, jo, nějaký. Nejčastěji dvojciferný, ale nejenom dvojciferný, že logicky. A tak reálně tam můžete potkat bota, jo, nebo poznat bota. A tam někdo fajtí, tak schválně. Můžeme se podívat, jestli to jsou mobilní hráči nebo boti. Jo, mimochodem z jakého důvodu mobilní hráči dost často mají ve hře boty. Já vám to vysvětlím. Teď je velice velký problém s mobilníma lobíčkama, protože přece jenom na iPhonech Fortnite momentálně nejde. Takže když už tady jde, nebo když už tady se někdo na tom mobilu chce zahrát, tak většinou mu ty lobíčka musí doplnit s botama, jo? Což třeba určitě LTKX, nebo co to bylo za hráče? Nebyl, jo? Určitě nebyl. Dobrý, jo? Bez pochyby nebyl nejlepší, ale nebyl to mobilní hráč. Pojďme do finále, už zbývá jenom pár hráčů, takže budeme hrát opatrně. Tady někdo běží, neběží? Žádný mobilní hráč, ne? On jako zase na druhou stranu, jo? Lidi občas chytnou fakt jakože blázni, jo? Za upřímně, občas chytnou fakt hráči, kteří jsou najetí jak dobytci, kámo. A jakože to myslím smrtelně vážně. OK.
OK. Kámo, nepuši mě, prosím. Tak to nadivek bude, tohle nebude mobilní hráč, podle mě. Se vší úctou, kámo. Asi ne. Tohle bude někdo, kdo se chce pořádně zapotit. OK. Jo, to je někdo, kdo se chce zapotit. Myslím si, že ten nadivek s mobilem nemá nic společného, kámo. Ale nechci ti kecat, jo, jako samozřejmě. Nemůžu říct ani nic, ale mám takový pocit, něco mi říká tak vnitřně, že tenhle týpek nebude úplně na mobilu, kámo, že takhle rychle by to nedokázal zahrát. Kámo, nemám moc materiálu, nevím, jestli se mi chce tady buildfightit sama, hoši. Možná by bohatě se člověk jenom utekl, že? Něco mi vnitřně říká, že prostě ten týpek, proti kterýmu teďkom fightím, není úplně na mobilu, jo? Ale tohle to nebude týpek na mobilu, kámo. Reálně, takhle na mobilu stavět to chce kuráž, kámo, a tenhle týpek jako... Pane, Biga nepopiješ, kámo, prostě, ne, v mý hře. Já tě budu sprivat furt. On hlavně, podle mě, i staví třeba líp jak já, tady jsem týpek zrovna třeba. Ty porci jsou na ziplinách? Ojojoj, dva porci na ziplinách, kámo. Kámo, já chci save jenom. Já nechci fightit. Nadívek na mobilu není, kámo. Něco mi říká, že ten nadívek na mobilu úplně není, kámo. Kámo, ten nadívek na mobilu fakt není. On není dobrý třeba úplně nejvíc, ale rozhodně lepší jak já. Jo, jde poznat vyloženě. A jestli někdo bude zase psát, že on je na mobilu, tak já mu asi ukážu, co je hráč na mobilu, protože... No, teď nemám na to. Ach jo. Já to fakt miluju, kámo. Doufám, že teďkon je tady ten mobilní hráč zabije, hoši. Super, nula materiálu. Kamo, to není situace, do který se chci dostat, chápeš? Můžeš to prosím uklidnit, ty... Nevím, no, jsem mrtvej, protože mám hrozně moc materiálu. Momentálně se nacházím tak na 1300 materiálech, možná 2000. Jak to mám teďkon zahrát třeba? To je hodně bídná hra. Kamo, já tady nemám vůbec nic, tady... Já jsem mrtvej. Prosím. Dobrý, jsem mu to trošku podkopal, no. Kamo, musím tě trošičku grífnout. Musím tě trošku víc grífnout. Se vší úctou, pokud tohle není ten mobilní hráč, jak ten týpek psal v komentářích, tak jsem asi mrtvej. On lívnul ten high ground. Tohle je reálně dobrá zpráva. To je fakt dobrá zpráva. Za celou dobu, co hraju, tohle je ta nejlepší zpráva, bez srandy. Já mám fakt málo materiálu. Ten týpek je kreklej, kamo. Ok, já budu muset dolů za chvíli. Holy shit. Ty vole, kolik ještě máš? 46 dole, kámo, sakra! Si bude něco. Matro, matro! Ne! Prosím, moje matro. Let's go, vyhráli jsme proti noobům! Co, naštěstí hrajou na mobilu, wow! Jo, noobové na mobilu. Schválně se pojďme podívat teda, co to je proti čemu jsem nás soupeřil. Já jsem si schválně zapnul replay, abychom se mohli teda podívat. Tak se pojďme podívat na Bixleyho. Tak schválně, Fortnite tracker Bixleyho. Jo, teda někdo, kdo očividně je fakt špatný, jo? Má jenom 6 PR, tak to, no, tak to je na mobilu týpek. Nepa... Žiši. Co to sleduju právě? Tenhle dívek vypadá, že na mobilu, jako reálně to bych možná i věřil, že tady jsem dívek na mobilu. Xara Lord, schválně kde je Xara Lord, to bude ještě tý, jak jsem osnou vehrat, to je poslední, na který se podívám, potom už jdu to. Každopádně usuzuju, že tady nejsou to úplně mobilní hráči, a tady se na ně nejde najít, protože mám nejspíš ten profil. Každopádně usuzuju, že to nejsou úplně všichni mobilní hráči, jo, někteří z těch hráčů jsou i dokonce bych řekl dost dobrý, jo, primárně šlo o to ukázat vám pravdu, že nehraju proti mobilním hráčům, a mám, že vám nelžu, skutečně to tak je, jo, doufám, že po tady jsem už nebudu mít takhle hloupý komentáře, protože on to i pod hlavním videem, jako pod hlavním videem, co si budem nalhávat, já už dal 300 vinů. Prostě OK, no. Máš tam boty. Alkan má ještě víc vinů. Alkan má víc jak 150. Jo, asi hádat se s lidma, co prostě koukají na videa z Fortniteu, nemá smysl, každopádně jenom jsem takhle chtěl říct prostě, že Alkan má víc vinů s korunkou. Jo, to je ono, děkuji vám za zatím, mějte se pěkně, zatím čau.